Jsem Věra Pacholíková, nacházíme se v Prachticích pod Vysokým. Chtěla bych vám ukázat, jak se tady pečou ty sejkory. Prakticky říkají tomu halušky nebo bramboráky, jak kdo. My tomu tady říkáme sejkory. No. Na ty praktické sejkory potřebujeme brambory oškrabat, nastrouhat, tady jsou. Trošku soli do toho dáme. Kmín a majoránku, vajíčka domácí tady máme a česnek a hladkou mouku. Dáme do toho sůl, ještě trošku takhle soli přidáme, celý kmín. Majoránky trošku. Nejde nějak. Majoránky, tady ten česnek nakrájenej, tam přidáme. Vajíčka, rozklepneme, to jsou domácí, to jsou. Dvě vajíčka dáme, to nám stačí do téhle dávky. Mám trošku hladký mouky. Všechno zamícháme a budeme moc začít péct. Takový těsto jako tuší, nebo tak, aby se to nerozlívalo poplotně. Když by to bylo řidčí, tak přidáme trošku hladký mouky. My to rádi jíme, většinou to děláme, když jsme všichni doma. No, tak to bychom už pomohli to. Pomažeme plochnu olejem, takhle namazeme, aby se to lépe obracelo. Děláme takové malé platičky na tom, kde je tady odsad, tady od Vysocka, jak to všechno zná. Tohleto. Někdo to dělá na pánvinu, ale to mi ne, protože to bývá moc masný a to pro nás starší to už není. No, musíme čekat, dá se to jest na druhé straně upečeno, tak to jde pořád dál dokola. No, to už mohlo být hotový takhle. Pálí, se s tím dlouho moc nedá to. To už poznáme to už podle toho. Jsme měli 6 dětí a když jsme byli všichni doma ještě, tak bylo se. Ještě jedna tak velká misa se ještě spekla a měli jsme všichni akorát teda dost. Najedli jsme se. Většinou po obědu se to dělá nebo tak. Tak to zabralo celý dopoledne, to pečení, ta příprava. Si to umastí na vrchu máslem, může se jíst. Někdo k tomu vaří černou kávu, nebo tak, si k tomu, nebo bílý kafe, jak kdo rád. Toto jídlo je sice náročné na přípravu, ale není to náročné na potraviny, protože tady v Podhůří si všechno člověk musí hodně vypěstovat sám, sice se to dá koupit,
ale přeci jen, když máte domácí, je to zdravější a nejen staří to mají rádi, ale i my mladí rádi přijdeme ochutnat k babičce. No, je čas oběda, tak si podáme na stůl a zasedneme a jíme všichni podle chuti. Stačí. Hamek.